přijdete domů, máte hlad, tak není nic jednoduššího, než si udělat takovouhle omeletku s rajčaty a slaninou. Začneme, je to opravdu hodně rychlý a velice dobrý. Tak, si teďka už zapálím pod pánví, nebo co máte doma, rendlík. A uděláme si nejdřív těstíčko. Mám tady 3 vejce, které rošlehám. Dále přidáme asi půl hrnku mléka, asi deci. Smícháme. A teď dáme hladkou mouku, asi 4 lžíce, no, uvidíme, aby to bylo akorát tak hustý. A pořádně promícháme, aby nebyly žádné žmolky. Takže třeba takhle. A těstíčko na omeletku máme hotové. Tak. Výborně. Na rozpálený rendlík dáme anglickou slaninu, plátky. Necháme z prutka opéci. Každý kolik chce, já mám slaninu rád, tak na sobě nešetřím. A opečeme z prutka. Tak. Krásná vůně. To bude omeletka koukat. Tak, slaninu jsme opekli. Vytáhneme na talíř vedle. Tak. Teďka přidáme trochu oleje. A nalejeme naše těstíčko do pánve. Tak, co teď? Mám tady malá rajčátka, které jsem si připulil a takhle je tam pohážu. Vrátíme tam naši slaninku. To už teď to vypadá krásně a to bude ještě hezčí. Tak, teďka trošku osolím, ale nemusíte moc, protože samozřejmě slanina je slaná. A teďka to vemu a dáme to do trouby na 170 stupňů, asi na 8 až 10 minut. Ona nám takhle vyjede nahoru a pak budeme pokračovat. Tak, šup tam s tím. A za 8-10 minut se na to podíváme. Po 10 minutách se podíváme do trouby na omeletku. Takhle to vypadá. Teďka se pokusíme ji vysypat rovnou na talíř. Tak, všechno se daří, to je dobře. Nakonec trošku upepříme a mám tady krásnou čerstvou bazalku, tak tam dáme pár lístečků, protože to je na chuť. Bazalka vůbec, to je úplně nádherná bylina, voňavá, až na tu barvu, no dobře. A zkuste si to, je to opravdu raz, dva, v podstatě se